Teda, tak to je brzy, Domčo. Míťo, máš teda připravený, kam půjdeme? Jo, jsou tady 2 místa, kde se ty klavní vyskytujou, ale šel bych spíš do téhle menší budovy, protože tam se budou líp chytat. Tohle to je fakt obrovský. Souhlas. No, uvidíme, ale co jsem tak koukal, tak se budou nacházet i té velké budovy. No. Ale tak spíš pojedeme asi do té menší. Jo. Lidi, jak můžete vidět, tak na tuhle výpravu jsme se malučko vypravili. Jak se můžete podívat, tak tady máme nějaký 7 days rohlíčky, máme tady různé věci na přežití a ještě tady vedle máme pití a hlavně kafíčka. Takže pokud budeme mít málo energie, tak se tady rozhodně můžeme posilnit. Lidi, máme trošku nevýhodu, protože když se koukám ven z auta, tak dneska je úplná tma venku, není žádný úplněk, což mě teda docela dost přidává na atmosféře a myslím si, že to bude celkem děsivý. Hele kluci, stůjte! Tady, jo, budovu, hele, po levé straně. Tak to je asi ona. To je asi ona, no. Tak už jsme tady, kluci. Tak asi vystupujeme. Tak jo. Tak.